Ahoj, děti, podíváme se na stranu 27, na úvodní žlutý rámeček, prohlížím si ho, co vidím. Vidím sčítání a přičítáme celé stovky. No, nevypadá to nějak složitě. Pro jistotu se podíváme na video a jdeme si ukazovat jednotlivé příklady. Takže začínáme lehkým příkladem 500 plus 300. 5 stovek plus 3 stovky rovná se. 5 plus 3 je 8, 8 stovek. To jsme vypočítali na základě znalostí z první třídy. Podíváme se na číselnou osu. 1, 100, 2, 100, 3, 100. Ano, 500 plus 300 rovná se 800. Tak to by bylo hodně lehké, tohle už známe, ale pozor. 530 plus 300. Tak jak to bylo před chvílí. 500 plus 300 rovná se 800, ale tady se to změnilo o tedlech 30 tady se to posunulo o tedy 30. Jenže přičítáme pouze 300, takže 530, 630, 730, 830. Měnil se pouze počet stovek, protože přičítáme pouze celé stovky. Další příklad. 536 plus 300. Takže tady se to posunulo o 36, protože to už není 500, ale 536. No ale stejně pořád přičítáme pouze celé stovky, takže to je 836. Čili 536 plus 100, 636, 736, 836. Tak první příklady a teďka něco ještě na opakování. 700 plus 200 rovná se 900. 7 stovek plus 2 stovky rovná se 9 stovek. Důkaz na číselné ose. 700, 800, 900. Nic těžkého. Pozor, 740 plus 200. Ale přičítáme pouze celé stovky. Mění se počet stovek. Takže se to rovná 940. 740, 840, 940. No, a ten poslední příklad, ten vypadá nejtíž 742 plus 200. Takže 742 plus 200 plus 100 plus 200 rovná se 942. Ano, změnil se pouze počet stovek, protože přičítáme celé stovky a celé si to ukážeme ještě na penězích. 742. Plus 200. Takže plus 200 koruny. 100 koruny ke 100 korunám, nic jiného se nemění. 942. Tak ještě závěrečný přehled. No a jdeme na první cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte. No tak jdeme počítat. 600 plus 200. 600 plus 200 rovná se 800. 6 plus 2 rovná se 8, to je jasný. Takže 800 rovná se 800. 650 plus 200. Je to to samé, jenom se nám to tady liší o tu 50, ale přičítáme pouze, pouze ty stovky. Takže 650 plus 200 rovná se 850. A klidně si tady může být i 58. 658 plus 200. Stejně přičítáme jenom celé stovky. 858. Tak, bečko. 559 plus 100. Přidáme jednu stovku. 659. 714 plus 200. Přidáme dvě stovky. 914. 367 plus 400. Sem přidáme 400, takže to je 767. Není to nic těžkého, takže zkusíme. Já chvíli vždycky počkám po zadání příkladu. 238 plus 300 rovná se uh, 538. Ano, jenom se nám změnil počet stovek. 493 plus 400 uh, huh, rovná se. 893 871 plus 100 uhum. 971. Já si myslím, že víc toho počítat nemusíme. Podíváme se pro jistotu na řešení. Chybu může udělat každý. Tohle dopočítáte sami, pokud tomu rozumíme. a Rozumíte, já si myslím, že ano, takže se dejte do toho.